nejsem malej, abych si myslel, že staří lidi jako jsou mý rodiče nemají sex. Co za problém? Chceš nějaký sadomaso nebo co chceš? Není ten Michal dement. On ti to udělal na schvál. Tohle je ta nejsmutnější rodinná sága o nekoneční pubertě ever. Sex O'Clock od 10. března na Vojo.